Model Seal Strike jsme si tady představovali s takovým tím luxusním deluxe pouzdrem. Tohle je verze s obyčejným pouzdrem. To už je teďka klasika. Jiný pouzdro už nože sok v podstatě nemají. Dost lidí se poptává po těch starých Kydexových pouzdrech a ty už bohužel nejsou a nebudou. Pokud v sobě nezměnějí politiku, výrobu, design. Tenhle model sice vypadá, že se asi bude, že by se měl snažit nahradit původní řadu Seal Elite, Seal Pub Elite, ale myslím si, že ho jenom doplní nabídku. Ty modely jsou stále dostupné a dokonce některé byly reinkarnované. Je to jenom jedna z možných verzí nerezového armádního nože, takového lehčího armádního nože. To tak akorát. Dá se říct univerzální muž na přežití. Při lehkosti a rozměrech toho, že to pouzdro možná mohlo být trošku úspornější. Ale ono to zase má svoje výhody, třeba tenhle ten prodloužený závěs a to pohodlný vytahování a zasouvání nože, což by menší pouzdro komplikoval.